Dobrý den, dobré odpoledne. Lidi jsou zvyklí, že když já někde přednáším a někde povídám, tak většinou dělám forky a beru věci s nadhledem. O tom dneska povídání bude. Ale já jsem se rozhodl, že jednou v životě se pokusím být vážný. Pokusím se prostě být seriózní pán a mluvit opravdu tak o těch věcech, jak si myslím, a být super prostě vážný. Takže ten moment nastal dneska. A takže jestli se něčemu zasmějete, fakt mě naštvete, protože se snažím být vážný. I teď už jsem vážný. Je mi 30, mám dvě děti, 31. 31 a dvě děti. A rodiče se mě o Vánocích zeptali, hele, co vlastně děláš? Co ty máš vlastně za práci? To tak nějak jako nevěděli, nepochopili to. A já jsem si uvědomil, že jim vlastně nejsem schopný odpovědět, protože já vlastně do práce nechodím. Což je tak, než bych byl úplný zevl, že bych nedělal nic a byl na dávkách, to ne, ale já se prostě jenom bavím. Dělám věci, co mě baví, a nějakým způsobem to ty složenky většinou nějak zaplatí, když ne, tak je spálím, nějak to dopadne, ale dělám prostě to, co prostě chci. Ta moje funkce by se dala možná pomenovat jako fotografující a filmující přírodovědec. A povolání je to zvláštní a ta pracovní náplň by se asi dala shrnout jako, že chodím po světě s očima do kořán a snažím se vnímat tu přírodu a svět kolem nás objektivně. Snažím se mít otevřenou mysl a přemýšlet o tom, co ty věci, které vidím, znamenají. Co to vlastně přesně je, proč se děje tohle, proč se děje tamhleto. A snažím se z toho vyvozovat nějaký objektivní závěry. No, poměrně často se dostávám do situace samozřejmě, že zvětšuju mikrosvět. Vidím mikroorganismy, vidím nový druhy živočichů, který přede mnou nikdo na světě neviděl. Často procházím vzorky a procházím se virtuálně krajinou, kterou nikdo přede mnou nikdy neviděl a nikdo už ani neuvidí. Na to si to časem zvyknete, je to cool pocit, prostě vidíte něco, co ještě nikdo neviděl, to jste si jistý, to víte, ale mně to nestačí. Já jsem se rozhodl, že nebudu cestovat jenom mikrosvětem a mikrovesmírem, ale že budu cestovat intenzivně i jako fyzicky po naší planetě. A to se mně daří, naštěstí, a tohleto cestování pro mě znamená strašně moc věcí. Znamená to, dost často prostě cestuju přes půlku zeměkoule, přes celou zeměkouli, abych fotil někde, anebo filmoval něco, nebo někde tam, kde nikdo jiný přede mnou třeba tu věc nedělal, anebo jenom někdo málo kdo. Dělám prostě takové divné věci, které mě baví, a často se setkávám s jinýma kulturama, s jinýma vesmírama. Je to pro mě úplně nový svět. Což je fajn, to bych jako strašně každému rád popřál, ale to hlavní, ten hlavní motivační faktor, proč vlastně chci cestovat, je pro mě to srovnávání, co je naše a co je cizí. Kdybych neporovnával to, co je naše a co je cizí, a myslel si, že všude to vlastně bajlefik oko stejný, tak to nemá smysl cestovat. Pro mě má smysl od začátku, jen se zavřu dveře, tak už se dívám, jestli má sousedka nový účes a moje žena třeba ne. Koukám se prostě okamžitě na věci a okamžitě srovnávám takový ty věci, zejména co jsou pro Čechy typický, že jo? Jaký mají kde pivo, jaký mají holky, kolik kde berou, všichni berou víc než já, ale někde berou hodně víc. A zkrátka tady ty věci prožívám, ale vždycky jenom prvních pár kilometrů. Prakticky jakýmkoliv směrem se z mýho domu vydám, všude mají lepší pivo, já jsem totiž z Pardubic. Ale to jsou věci, které vás přestanou bavit. Vnímání toho, že mají někde jiný jídlo a jiný kafe, anebo vůbec nemají kafe, což je strašný, nebo vám dají prostě najevo nějaký, prostě to vás nebaví. Baví vás to první 2-3 roky cestování, ale pak pochopíte, že chcete jít dál, chcete jít někam hloubš. A já jdu hrozně moc hloubš, do hloubky toho srovnávání toho, co je naše a co je cizí. Teda ono hloubš, já jdu spíš vejš. Slyšíte to ticho teďka tady? Úplný ticho. To je super, protože to je naprosto netypický pro mě. Já když někde jsem, tak se většinou ozve bzukot. Takový bzukot, jako je třeba tamhle ten. Bzukot dronu. Konkrétně tohohle dronu nejčastěji. Tak pojď. Tohle je věc, která mění svět. Myslím si, že mění svět k lepšímu. Proč? Máte vynález kola, máte průmyslovou revoluci, máte vynález knihtisku, papíru. To jsou všechno velký vynálezy, které ovlivnily náš život. Všechno věci, které nějakým způsobem změnily to, jak funguje naše společnost. A tohle je jedna z nich. Přišly počítače a pak přišly drony. Já si ho tady čapnu. Pojď.
Super. Nikomu se nic nestalo, to jsem tady slíbil, tak to dopadlo, dobře dopadlo. Co je fajn, já poslední 3 roky cestuju s drony, možná i trochu víc než 3 roky, a s různýma dronama, některý jsem si stavil sám, některý prostě si dají koupit, jako je třeba tenhle, ten teda konkrétně není můj, ale to nevadí. Ale lítám s dronama právě z toho důvodu, že takováhle blbůstka, takováhle věc, on to vypadá veliký, ale ono se to dá celá složit, vám umožňuje najednou vidět krajinu takovou, jaká opravdu je, která si na nic nehraje, a je to krajina, která najednou se před váma otevře. Pokaždý, když se takhle vznesu s dronem, tak moje mysl a to moje vědomí je oproštěný od těch fádních detailů. Já přestanu vidět blbosti, které mě rozptylovaly do toho momentu. Nevidím barvu pleti lidí, země, ve které žiju, nebo ve které momentálně jsem. Nevidím ani jejich náboženství, teda pokud to zrovna tím dronem nenaperu do mešity, což už se mi taky stalo. Zkrátka, vnímám tu krajinu intenzivně a vidím ji jako celek. Já mám vlastně sebou obří rozhlednu, mnoha set metrovou, když potřebuju, no, několika set metrovou, a tu rozhlednu mám pořád baťohu. Já můžu prostě vyndat dron, a když to zrovna nevidí nějaká armáda, která jako mi něčinu jde po krku, tak vlastně můžu vidět krajinu bez skrupulí. Stačí perspektivy, která byla našim lidským očím do posud vlastně utajená. To, co vidíte z vysokých letadel, to je něco úplně jiného. Najednou vidíte perspektivu tak, jak to vidějí ptáci, a můžete srovnávat pouště, ledovce, pralesy. Otvírá se vám úplně nový svět, úplně nové možnosti. A to je strašně super. A jako tvůrce leteckých videí a přírodovědných videí vlastně moc dobře vím, jak lze jednoduše manipulovat s perspektivou. Já můžu udělat věci, že vypadají větší nebo menší. Teď mě napadá, že by si tím mohl docela dobře živit někdy u realitky, že bych dělal větší vilu a menší skládku, která je na zahradě. Není problém, to se všechno dá udělat. Ale to jsou fajn věci, nicméně to nestačí. Letecký video je sice super, ale změna perspektivy je super. Ale chybí nám tam jeden faktor, jeden podstatný faktor, který mění to, jak se díváme na věci a jak se nám vlastně ty věci jeví. A tím faktorem je čas. Nemyslím tím ten fádní čas, že na podzim je mlha a listí a v zimě sníh a na jaře sluníčko, ale stačí taková trivialita, jako jestli jste na tom místě ráno nebo večer, protože to slunce, jak se stěhuje po obloze, mění úplně zcela naše vnímání toho světa kolem nás. Oni ty stejné věci, úplně stejné věci vrhají pod jiným světlem, jiný stín. A teď si možná říkáte, jako vám tady říkám trivialitu. Teď si možná říkáte, proč vás obtěžují něčím, jako je časozběr, což je třeba tohle. Říkáte si, teď to je jasný, jako jasný. Ale ono je to jasný v okamžiku, kdy se bavíme o čase, bavíme se o krajině a bavíme se o věcech, které vidíme na vlastní oči. Ale tyhle ty dva věci, tyhle ty dva aspekty, ten nadhled, který má ten dron, a ten čas, který mi poskytuje takovýhle časozběr, jsou dva jevy, který vlastně my zapomínáme vůbec vzít v potaz, když se s kýmkoliv bavíme. Ať už je to online, ať už je to tím, že koukáme na telku, no a s někým se potom bavíme, co jsme viděli v telce nebo v hospodě u piva. Zkrátka, zapomínáme na to, že svět není černobílej. Zapomínáme na to, že když zavřu dveře mýho bytu a vyjdu na ulici, tam nejsou ježibaby a draci a už vůbec tam nejsou rytíři na bílém koni, což je škoda. Ale jsou tam lidi, kteří nejsou ani hodný, ani zlí. Je to svět, který je komplexní, a v okamžiku, kdy hledám nějakou odpověď na otázku, která je třeba zásadně triviální a mohl bych říct jako jednoduchá otázka, tak čím víc prohlubuju svoji znalost a čím víckrát jsem tu triviální věc viděl z různého aspektu, z různého úhle, anebo v různou denní dobu, roční dobu, nebo v jiný století, třeba když čtu nějakou historii, tak zjišťuju, nebo zjistíte, že vlastně i na jednoduché otázky je velmi těžký hledat jednoduché odpovědi. Jenomže žijeme v době, která je strašně rychlá, a naše společnost má tendenci naslouchat jednoduchým, rázným řešením, která vykřikují naši politici a jiní neúspěšní lidé na hlas. Zkrátka, máme tendenci sklouzávat k tomu, co je jednoduchý a rychlý, co je instantní, protože jsme v instantní době. A to je špatně, měli bychom s tím asi v zásadě něco dělat. Ale tady ukážu takový triviální příklad, to, o čem mluvím. Všichni teďka řeší, řekněme, tu migrační krizi, která, já ji osobně vnímám jako velký bezpečnostní riziko. Když se o tom bavíte s lidmi, kteří se studují zánik civilizací, pochopíte, že skutečně hrozí zánik Evropy v té podobě, jaký ji známe, to je strašně jako jasný bez debat. Ale
u nás v Čechách je tady takový jako nešivar, že jo? U nás se ty politici na tom tak krásně vezou a argumentují. Je to úplně to samé, jako když máte bezvolenýho řidiče v ucpaný Praze a ten jde za sanitkou. Aniž by měli nějaké řešení, až by cokoliv udělali, mají hubu plnou vlastně keců toho, co s tím udělají, co dokážou, ale nedokážou nic ani nechtějí, neřeší to. Jenom si prostě hřejou svoji vlastní polivčičku a lidi jim to žerou. A ty jejich argumenty jsou kolikrát tak směšný, že až já nechápu, a já nejsem nějaký povýšený člověk, který by měl chápat víc než ostatní, ale spoustě obecně lidí je prostě nepochopitelný, jak je možný, že jim to, ten náš národ vlastně ještě žere. Typicky, kdybych byl třeba ten proimigrační, nebo jak oni říkají, sluníčkář, a chtěl jsem tady vítat strašným způsobem třeba tu muslimskou kulturu, muslimský náboženství, islám, tak bych vám pustil tohle video. Tohle jsem udělal, natočil 5. července letos v Pákistánu. A hodně dlouho jsem s nima slavil, protože 5. července je mistr Jan Hus a říkal jsem si, jak je super, že muslimové v Pákistánu slaví mistr Jana Husa. Já jsem zapálil vařič obětně prostě, že jo. Ale ne, oni slavili konec Ramadánu, deštivýho, v deštivým dnu. A před nějakýma třema týdny od teď, proto jsem nebyl na tom workshopu, to se omlouvám, jsem natočil jiný video. Úplně stejný. Vidíte tam nějaký rozdíl? Akorát je tam jiný jazyk. On to byl urdu, tady to je angličtina nějaká taková. To je v Tanzánii, v Africe. A mohl bych vám říkat, podívejte na ty dvě videa, jak jsou stejný. Svět muslimů a křesťanů je stejný. A vy byste mi tohle nesežrali, protože mi řeknete, že mi chybí kontext. Obě videa jsou z vysoké nadmořské vejšky, jsou to nosiči, to jsou nejlepší lidi na světě. Obě videa jsou v dešti, jsou radostný. Takhle jednoduše mi to nesežerete, ale v okamžiku, kdy vám pustím nějaký podobný videa a budu vám tvrdit opak, sežere mi to už půlka z vás. Je mnohem jednodušší přejímat tady ty jednoduché pravdy, když se něčeho bojím, protože strach je to, co vlastně motivuje člověka k tomu, aby uvěřil věcem, které jsou třeba zavádějící a lehký. Takže pak, když jsem chtěl dneska něco říct, a to vážného, tak to bylo poměrně jednoduché sdělení. Netvrdím, abyste si všichni koupili dron a lítali, což můžete klidně udělat, ale bude vás tady pak moc. Netvrdím, abyste si všichni začali dělat časozběry. Můžete, samozřejmě to super. Ale jestli jsem chtěl něco říct, tak je to to, že buďme opatrní v tom, co čteme. Měli bychom číst jenom to, o čem víme, kdo to napsal a proč to napsal, co nám tím sdělením chce říct. Poslouchejme jenom ty, o nichž víme, kdo vlastně jsou a proč k nám mluví. A hovořme s lidmi, na kterých nám záleží, kteří jsou nám nějakým způsobem blízko, a ne s těmi, kteří třeba ani neznáme, protože na to nemáme čas se bavit s každým. A nečtěme prostě, jsem chtěl říct konkrétní, to jsem neměl říct, prostě nečtěme prostě příspěvky na internetu, který psal neznámý člověk s přezdívkou, prostě anonymní psík třeba. Protože čím víc přečtete takovýhle tvrzení, o kterých nevíte, kdo je jejich původce a nevíte, jestli má tenhle ten nadhled, anebo jestli byl, anebo se zajímal o takovýhle věci v nějakých různých časových měřítkách a jestli se opravdu zajímá o takovou problematiku, tak čím víc toho přečtete, tím víc budete věřit i tomu, co je zcela zavádějící, neuvěřitelný a nebude jim to pravda. Žijeme v době, kdy informace nemají hodnotu podle svého množství. To tady bylo za Komančů, prostě informací bylo málo a informace byla cenný artikl. Dneska už informace je bezcenná, jejich moc, jejich strašně moc, jsme zaplavený informacema. Stejně tak si myslím, že není váhou informace její aktualita, protože aktuálních informací máme nadbytek. Všichni jsme neustále připojeni jako na internet a posíláme do světa své zážitky. Já jsem před chvilkou postoval tamhle fotku vás všech na Facebook, aby to bylo aktuální. Zkrátka aktuální informace není nic, co by bylo vzácný. Dneska je vzácná informace, která je ověřitelná, která má jasný původ a která v sobě zahrnuje i nějaký takový jeden nadhled, ať už nadhled vejškovej, jakože pomyslný nadhled, anebo nadhled nějakého hlubšího vnímání. Já vám děkuju za pozornost. Děkuju.